Práskač. Servus everybody, tady je Tony a dneska jdeme volat Nikole. Haló? To je Nikola? Ano, kdo volá? Tady je Tony a reality show Práskač. Nikolo, já bych rád od tebe koupil tvoje tajemství a dnešní nabídka jsou 3000 korun. A o co jde? No, týká se to tebe a tvojí práce. Důležitá věc, pravidla. Já už to vím, řekni to Práskač a ten čeká na druhém telefonu. Takže buď to dostanu z tebe a ty můžeš dostat ty prachy, anebo mi to řekne on a prachy dostane Práskač. Jak jsem řekl, 3000 korun dneska ve hře. Tak co? Jak co? Já to nechápu. To mám jako na sebe něco prásknout, nebo co? Já jsem ti to vysvětlil, jo. Tak moment. Jde o to, jestli si plácnem. Ty na sebe vůbec nic nebudeš práskat, já to řeknu za tebe, ty se přiznáš, dostaneš prachy a je to. Tak co ty na to? No tak jo. Výborně. Prosím tě, Nikolo, ty pracuješ jako pokojská v hotelu je to tak? Ano. Děláš tam jak dlouho? 2 roky asi. No a jak tě práce baví? No, baví. Nic moc, no. No, to věřím, jak platěj? Tak jde to. Aha. No, naštěstí si přišla na způsob, tedy není to nic originálního, ale přeci jen přišla si na způsob, jak si vydělat nějakou tu kačku navíc. Nechceš nám o tom něco povědět? No to určitě ne. To určitě ne, co? Že nám o tom nechceš... Ne, určitě jsem na žádný způsob nepřišla. Nepřišla? Ne, Dobře, to je novinka pro mě. To je novinka, tak to je výborně, tak poslouchej, jo. Ten hotel, ve kterém pracuješ, to je velice luxusní hotel a včetně toho, že na pokojích jsou takzvaný minibary. Už jsi doma? No, jsou tam minibary, ano. Aha. Chápeš teda, o čem mluvím, ne? Ne. Dobře, tak já to všem vysvětlím, jo? V těch minibarech, a zároveň to vysvětlím i tobě, jo? Tam je nějaký nealko, nějaký limonády, jsou tam oříšky, čokolády, pár blbostí, ale jsou tam i alkoholické nápoje, drahé nápoje. A ty, když uklízíš pokoj, tak z těch minibarů hostům ten alkohol kradeš. No tak to je kravina, to jsou keci. Jo? No tak Jo. počkej moment, já to dopovím, jo? Potom jde potom služba, ta minibar doplňuje a to, co tam není, potom přičte hostům k účtu. Zvláštní je, že si toho sakra ještě nikdo nevšiml a nestěžoval si. Tak co mi řekneš k tomuhle? Asi to samý, co před chvílí, ne? Že to je kravina a že to... No to není pravda, není to pravda. Jasně. Dobře, Nikolo, hele, já to vím na beton a buď se přiznáš, nebo to vyklopí ten Práskač. A co bych se přiznávala, když to není pravda? Dobře, fajn, tak zajímá tě aspoň, kdo tě prásknul? On řekl, že jeho identitu klidně můžu odhalit. No, to by mě teda zajímalo. Tak Roman, tvůj bejvalej kluk, a ten mi prozradil, nejenom tohle, ale že tohle byl právě taky důvod, proč se s tebou rozešel. Tak co? Román? No. A můžeš mě prosím tě na něj spojit, jestli tam někde je? No, on je na tom druhém telefonu, ale spojit tě nemůžu. No, tak Romane, jestli tam někde seš, ty mě Dobrý, já myslím, že tohle úplně v pohodě stačí, takže je to pravda. já prostě s ním chci spojit. Vyřiďte mu, že to je který dostane na držku, že to je normální No, dobře, to je všechno v pohodě. Dostane normálně na hubu. Jasně, Nikolo, to je všechno v pohodě. Mě zajímá, jestli je to pravda. Není to v pohodě. Je to pravda? Já říkám, že dostane na držku. Normálně dostane do úpy, jeden. Dobře, poslouchej, Nikolo, důležitou věc, jo. Teď jsme v rádiu, takže takhle bych tebou nevyhrožoval, protože by se ti to mohlo docela dost vymstít. Slyšela to spousta lidí. Takže bych se uklidnil, já ti pošlu ty 3000. No to se neuklidnil. No, tak se uklidni, já ti pošlu ty 3000, díky za tvůj příběh a měj se, jo? Paráda. Ahoj. Práskač. Jediná reality show v českém éteru. Práskni někoho. Na www.fajnradio.cz. Práskač. Zná tvoje tajemství.